Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás opět naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s dnešními aktualitami. Rád bych na úvod vyzval vládu hnutí ANO, ČSSD a KSČM, aby urychlila slibovanou pomoc občanům, zaměstnancům, podnikatelům a drobným živnostníkům, kteří byli opatřeními ze strany vlády nejvíce dotčeni. Firmy se nechaly obalamutit slibem vlády, že po dramatickém poklesu tržeb nepropustí zaměstnance výměnou za to, že jim vláda přispěje na mzdy. Máme květen a vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM nebyla schopna v rámci takzvaného programu Antivirus poslat peníze firmám na zaměstnance ještě ani za březen. Teď mají firmy přitom vyplatit mzdy i za duben. Firmám hrozí krachy a insolvence jen za to, že naletěli na sliby premiéra Babiše a neposlali zaměstnance na pracák. Přitom peníze v rozpočtu jsou. I díky hlasům poslanců SPD má vláda 260 miliard korun navíc na pomoc lidem a firmám postiženými nouzovým stavem. Považuji to za velký podraz ze strany vlády. Pro dobrotu na žebrotu. Tak proč to vláda zaměstnavatelům a zaměstnancům s velkou mediální pompou slibovala? To je pro SPD zcela nepřijatelné jednání. A teď dobrá zpráva. I díky hlasům krajských zastupitelů a poslanců SPD za Ústecký kraj se podařilo zachránit fungování nemocnice v Rumburku. Nemocnici odkoupí kraj. Této zadlužené nemocnici hrozil krach. A tím by byla ohrožena zdravotní péče pro 50 tisíc občanů ve Šluknovském výběžku. Proti krajské pomoci hlasovali zastupitelé ČSSD a KSČM, což považuji za zcela skandální. ČSSD a KSČM chtěli nechat nemocnici zkrachovat a ponechat tak 50 tisíc občanů bez dostupné zdravotní péče. To je otřesné. A pojďme k dalšímu tématu. Ekonomika kvůli krizi klesá. Hnutí SPD má jasnou strategii a podává konkrétní návrhy, jak obnovit ekonomický život České republiky. Česká národní banka čeká propad české ekonomiky o 8% a je evidentní, že na předkrizovou úroveň se nedostaneme ani v příštím roce. Navíc může přijít druhá vlna koronaviru. Hnutí SPD v této souvislosti navrhuje programové celkové koncepční změny hospodářské politiky státu a větší orientaci na světové trhy i mimo státy Evropské unie, abychom diverzifikovali náš zahraniční obchod a nebyli závislí jen na jednom obchodním partnerovi. Prosazujeme protekci pro české firmy při zadávání veřejných zakázek, obnovu potravinové bezpečnosti České republiky a odmítáme klimatický diktát Evropské unie, který nás má stát stovky miliard. Bojujeme za zestátnění exekutorů a podáváme konkrétní návrhy na podporu menších českých firem, živnostníků a zaměstnanců. Naše návrhy také šetří zbytečné výdaje státu a odstraňují výhody nadnárodních korporací. A další téma. Hnutí SPD vítá prohlášení rakouského spolkového kancléře Sebastiana Kurze, který odmítá přijmout další migranty do země. Podle jeho vyjádření z minulého týdne Rakousko nepřijme ani jednoho žadatele o azyl, tedy ilegálního imigranta. A to i přesto, že více jak 150 neziskových organizací vyvíjí za pomocí médií nesmírný tlak, aby Rakousko během pandemie COVID-19 přijalo islámské nájezdníky ze Středního východu a z Řecka. Podle zkušeností z Rakouska se jejich příchodem zvýšila kriminalita a nezaměstnanost. Ilegální imigranti také zásadním způsobem zneužívají a vysávají místní šedý sociální systém. Zastáváme názor, že pouze společný odpor k ilegální imigraci uchrání státy Evropy před plánovanou islamizací. Evropská unie je globalizační projekt, jehož cílem je faktická likvidace naší státnosti. Řešením je referendum o vystoupení z Evropské unie. To je náš program. A připomínám, že nám tady už více než rok leží dva zákony z pera SPD, tady v Poslanecké sněmovně.
Za prvé navrhujeme zákaz propagace nenávistné islámské ideologie v České republice. A za druhé, právě po vzoru Rakouska a Dánska, kde už ty zákony platí, navrhujeme zákaz islámského zahalování na veřejnosti. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM nám však tyto naše zákony neustále blokuje. A i to, že rakouský kancléř řekl, že nepřijmou ani jednoho migranta, tak tady by si taky vláda měla vzít příklad. Protože, jak víte, tak vláda Andreje Babiše dává azyly migrantům i v posledních měsících. Takže je to opravdu nepřijatelná situace a my to chceme změnit. Podpořte nás, prosím. A pojďme dál. Afgánec, podezřelý z pokusu o vraždu své partnerky v Německu, vstoupil minulý týden na území České republiky, na hraničním přechodu Krásný les v Ústeckém kraji. Podezřelý muž měl podle informací své ženě zasadit 20 bodných ran. Oběť útok navzdory tomu přežila. Klademe si otázku, jak je možné, že hranice z Německa do České republiky překročil, když mají být v době stavu nouze uzavřeny a chráněny. Není možné, aby v této době pronikali na naše území cizinci bez kontroly a navíc ještě kriminálníci. Takovéto osoby jsou bezpečnostním a také zdravotním rizikem pro naše občany. Zřejmě se nejedná o ojedinělý případ a v tomto případě nese odpovědnost ministr vnitra Jan Hamáček z ČSSD. Na jednu stranu jsou tady mimořádné restrikce na naše takzvané pendlery a na druhou stranu k nám vstupují takováto individua. Tak to je tedy pozoruhodné konání české vlády. Hnutí SPD v této souvislosti vyzývá ministra vnitra Hamáčka k důslednému vyšetření celé kauzy cestou Generální inspekce bezpečnostních sborů, takzvanou GIBS, a také přijmutí příslušných opatření k ostraně našich hranic. Ale ta opatření nám přeci pan Hamáček, ministr vnitra, předseda ČSSD, říkal, že už jsou přijata. Takže říká, že opatření přijal a přesto sem pronikají Afgánec kriminální podezřelý v Německu z vraždy. Takže opatření, které zavedl pan ministr Hamáček, evidentně nejsou taková, o kterých hovořil a které veřejnosti sliboval. Bezpečnost našich občanů byla, je a bude vždy pro SPD prioritou. A další téma. Včera vláda schválila zrušení osvobození od DPH při dovozu malých zásilek o hodnotě do 22 eur, což je cca 600 korun. Mnozí lidé se zaradují, řeknou si super, zdraží zboží z Číny. Faktem je, že mnoho zboží se dnes už vyrábí fakticky jen v Číně. Pravda také je, že v takovém případě nepůjde jen o čínské e-shopy, ale o všechny mimoevropské e-shopy, jako je třeba eBay, kde je zboží z Británie nebo z USA. Zavedení DPH přináší nutnost jejího výpočtu, což bude zřejmě znamenat vyplňování celní deklarace a kontroly skutečné hodnoty zboží pro výpočet DPH, což bude stát další poplatky plus papírování. Koupit si nabíječku nebo kryt na mobil za dolar se už nevyplatí, prodraží se v řádu stovek. S poklesem prodeje poklesne i počet zásilek a dopadne to hlavně na Českou poštu, která nedokáže prosperovat ani dnes v časech rekordního množství zásilek. Ne, že by mi bylo líto miliony korun placených manažerů ve vedení pošty, mimochodem Česká pošta také spadá pod ministra vnitra Hamáčka z ČSSD, ale obávám se, že jako vždy dopady pocítí řadoví zaměstnanci, jak na propouštění, tak i na následném dalším přidání práce za minimum peněz. Výběr DPH nebude nějak závratný a stát důsledku na všem prodělá, protože zdražení sebou ponese jen další tlak na zvyšování mest a sociálních dávek, a tedy i na výdaje státu. Vláda se vymlouvá, že tohle opatření opět chce Evropská unie. Tak, vážený pane premiére, vážení ministři a všichni eurohujeři, proč tak lžete? Tak na jednu stranu tady neustále tvrdíte v televizi české veřejnosti, že jsme v Evropské unii proto, abychom mohli dění uvnitř ovlivňovat. Proč tedy to dění neovlivňujete? A to tak, abychom tu neměli smetiště Evropy na šutry ze západu, nebo abychom si mohli určit daně včetně DPH podle svého uvážení. Buď jsme tedy partnery a můžeme si své potřeby v Evropské unii prosadit, nebo to tak není. A jak vidíme, tak to tak není. A jestliže nás opakovaně a dlouhodobě směrnice Bruselu poškozují
a stojí nás řádově podle ekonomů a podnikatelů 100 miliardy ročně, pak jaký důvod máme setrvat v tak škodlivém spolku? Ekonomicky proděláváme a ani za všechny peníze nejsme schopni v Bruselu cokoliv ovlivnit. Přišel opravdu čas říct Bruselu čau a pápa. Přeji vám krásný večer, mějte se hezky, držme spolu, pomáhejme si, buďme optimisti a já se s váma těším zase na viděnou.